Lidi, dneska tu máme video z Piper Push na Prestige 2. Tam, když jsem pushoval, tak to bylo jakoby, no, jsem to vstopil a jsem trošku gay. A tohle video se zkusím zaeditovat, moje první video, co se zkusím zaeditovat. Teď zakládáme kontakty, vidíte. Teď pušovat 1100 párků. A pak dáme pár 2 a tak, ať jako se to malinko. Zadnutivý, dejte mi prosím like a odběr, ať mám 200 do konce tohle roku, chtěl bych to dát, shorty, co? OK. A pak jako půjdem požádat 300 a pak jako bych chtěl ten 1000, no jako, já to nedám, jsem moc špatnou píč. Ne! Lidi, já se asi fakt půjdu gunit, jak jsem tohle nemohl dát lidi. Ach jo, OK. Tady máme Edgarka banánka. Dick my suck my banana. OK. Bum, dostal flákanec. Flákanec. OK, pojď. Kultík, dead. Musí dead být. Bum, bombokláda. Bombokláda děť. Dead, nice lidi. Takže round one, ale ještě musíme dát jeden, aby jsme měli plus párky. Víte, co se fakt hodí jako lidi. OK. Tady je ten koltík. Nice, zabije nějakou berušku. Tu píč. OK. To bylo yes, easy. Lidi, takže mám tu první win. Máme tu 10 párků. Nice. Máme tady splněný quest. Máme Angel, oh my god. OK. Padám úplný hovno. Ten skin jsem se nekoupil, protože jsem chudej, nemám battle pass. A já jsem ho měl za 5000 v Blink Shopu lidi, takže to se jako fakt jako ty kokos. Jo, možná bude video s delfinem, jak je půjdu hantit. Jsem se již na dovolený v Chorvatsku. OK. A tak máme tu další hru. Máme tu proti sobě Chestera, Edgara a Fenga. OK. S sebou mám Colta a Edgarka banánka. OK. Chester, bum, bombokláda, dead, nice, dostane flákanec, nice. Bába pod kořenem dostala jako šiton od kořene, tak to je smutné. Bába, nice lidi, bába pod kořenem mě potáhla, víte co? OK. Zdeno si tam? OK, počkej, ne. OK. Ty vole, dostaneš? Tak já mi jump tady. Bože, jak já jsem tu jinak preditka, ale já jsem se, že Edgar, to je jedno. OK, boom, dead, nice. Ovšem to je ten clown divnej. Zabil. On je hodně OP Chester. No, teďka má ještě více RC, ale my ho zabili. Jsem se tak lidí, takže nice, máme tu další win. To je šmakuláda dneska. Takže už máme 1062 párků. 59. OK. A dáme další hru lidičky. Tak to fakt kámo dobrý, my furt vyhráváme. Já se jako pospleskat. Alright. Now here we go. Nice. OK. Takže máme tu proti sobě Byrona, Dynamika, Broka. OK. Sebou máme Angela a tohle nevím. OK. Nice, Dynamite dead. Dostal. Flákanec, nice. OK, pojď, jedno. Ne, on to piču. OK. Teďka zdechne tenhle Brok. Nice lidi, kámo. Hej, co je dneska? TP Goutit. Jak Goutit pitíčko. Protein, 22 bílkovin. OK, no, lidi, jak tohle. Já jsem to pokazil. OK, musím to dát comeback, double comeback. Hej, počkej. Sweet papa. Hej, to jsem si zpěl, když mi bylo tak sadu. Ach jo. Takový postižený sápeček v naší a ten. OK, Byron dostal. Já jsem zdechl! No, ach jo, kamu. Tohle asi už nedá. Byron, ne. To je ten. No. Tak mezi tím, než to bude hrát, dejte mi to like a odběr. Nic to nestojí, ale mě se z toho postaví. Teda je to zadarmo a budu fakt rád, když mi ho dáte. OK, 4 minuty, wow. OK.
Ach jo. OK. Jdem na to. Dostaneš špatný. Nice, kámo, ten dynamite je tak špatný. A jo, dá. Bože, dá mi poison tam. Píšu, abych fakt zdechl, kdybym jsem na to zdechla. OK. Nice, další win. Tak co je? Zlato. Nice. 74 párku. Nice. To je velice dobré. Takže jdem. To lidi. Jdem to dát. Tady, skákej to. Ne, to není píču. Zase jí to zpívá. Máme ta písnička. OK, proti prestiž 2 bod. To nebyl asi tak špatný, čo s kámo, ale tlustej. Jak Sugar Danny. Líbí se mi tlusté ženy, chtěl bych prstat Sugar Danny. OK, pojď dosaď. Tady někde. Bum, bum. Piper tady je. Aha, proti nám taky. To není moc dobré, lidi. OK. Teďka W výhyb, kámo. W. OK. Pojď, molte, já nevím, jak to točí. Au. Ne! Lidi, teďka jsem znovu umřela, jsem pak gout, kámo. Hej, co to dělá ten Bolt? No, já jsem vlastně zdechl. OK. Takže Bolt tady jede na ně, najíždí na ně, ztrácí rychlost. A teďka Bolt umírá, tak ne, a dostává damage. Chybí poslední hit a je dead. OK, není dead, W save Bolt. OK, ne, a Bolt zdechl, to je zdechlá slabá. OK, to bude bálo pod kořenem. To je jedno, jsem se zvaně. OK. Boltík tam nabíhá. To je nějaký hovínko. OK. Pojď pomoct mi, Mandy. Candy. Bum. Píše. Já jsem to provedl. OK, Mandy Candy jako potahala celkem. Ten bolt je jako slabý, já nechápu, jak může mít Prestige 2. To je kamo. To prkempel v solech. OK. 1v1. Mandy Candy. Jak se bude mít ultima, jak jsem kouk úplně. Lidi pomoc. OK, lidi. W výhyb. Asi zdechnu. Jsem celkem kouk lidi. OK. Vezmeme pekle pepero. Co jsem malo. OK, pojď. Ne, lidi. Ne, lidi, ne. To je debil. To je debil, kanu, já nevím. OK. Musím to jít zkusit. Bum. Takže lidi, zašli jsme. První.